Já teď se musím zeptat, koho tady máme z kulturních hostů, kteří by nás mohli osvobodit od řečí a zapět něco. Jak to vidíš? Je tu Roman Horký, dorazil si, Romane. Viděli jste někde Romana ano, Horkého? Ano, viděli jsme tady, takže zdravíme tady Romana Horkého. Ano. Dobrý den, Zuzana. A přijel akorát včas, takže nás obveselí nějakým kouskem hudebním. Tak teď v té půlhodinové přestávce mezi panely, tak budeme mít tu možnost si taky poslechnout nějakou zdravici od tady hlavní tváře skupiny Kamelot, Romana Horkého. No a pochopitelně kytaru má sebou, takže se můžeme těšit i na jeho písničky. Ano a my velmi děkujeme, že jste neopustili prostředí Příčovského zámku. Je vidět, že inovaci republiky nezabrání déšť ani nic jiného. Čili vydržte, třeba se... Já jsem vlastně viděla, Michale, že jak začalo pršet, tak se vše stišilo a publikum začalo daleko víc poslouchat, protože u Bustu pršelo, takže jste měli de facto na tady výhodu. Takže poprosíme Romana Horkého, ono to pomalinko ustává, takže můžete se pohybovat, můžete se samozřejmě soukromně poptat, vznést dotazy eventuálně nezodpovězené jednotlivým panelistům. Takže Romane, my jsme rádi, že jste dorazil a dejte se do toho. Vážení přátelé, moc vás zdravím, kamarádi, ahoj. Je mi opravdu velkou ctí, už když jsme sem přijížděli do Příčov, tak jsem viděl ty auta, říkám, tady je normální lidská společnost, tady jsou lidi, kteří mají srdce na pravém místě. Já vám zahraju několik písní, ale musím si to tady připravit trošku se zvukařem a určitě zahrajeme několik undergroundových protistátních písní. Jsem přes mítiny let, kdy byl svět. Na první pohled normální, lidi se prostě s vírou pustili a nebyli. Setrvalý stav je sdílení obav. Tisíce lží mediálně mží a nový antikrist chrlí nenávist. Vede mne slabá záře za stromy s pohromy. Gulagu digitálních sfér, inkvizitorům navzdory je zván mistr Jan. Do noci temnější než tér, nevědomý dav hltá meny zpráv a setrvalý stav je sdílení obav. Tisíce lží mediálně mží a nový antikrist chrlí nenávist. Šorýmal jsem přes mítiny let, kdy byl svět. Na první pohled
Vážení přátelé, ještě jednou moc vás zdravím. Jmenuji se Roman Horký. Hraji už 42 let v jedné kapele, která se jmenuje Kamelot. Myslím si, že moje písničky jsou vám známy, aspoň teda ty takové ty mainstreamové, ale já zpívám i rád písničky, které se v rádiu nikdy neobjeví, a tohle je třeba jedna z nich, kterou jsem napsal 25.2. před dvěma lety, kdy panu Petru Hájkovi zakázali protiprout a vypli mu jeho server. Takže to byla taková moje odpověď. No a v tuto chvíli vám musím oznámit, že kolem 1 hodiny má přestat pršet, aspoň podle radaru. A já vám zahraju jednu z takových známějších svých písní. Můj oblíbený časopis, můj oblíbený server, taky jsem nedávno navštívil Petra Hájka, udělali jsme krásný rozhovor, který teda mimochodem neměl žádné negativní reakce, což mě velice těší a i Petra Hájka těší. Tak v tuto chvíli musím zahrát píseň, kterou jsem složil v roce 2009, ještě dřív, než byl založen server Proti proud. A tuhle písničku jsem tehdy nazval Proti proudu. A i když je to píseň stará 15 let, tak si myslím, že pořád má tu vypovídající schopnost pro lidi, kteří to cítí stejně. Tahle píseň zkrátka nestratila nic ze svého pelu. Proč byla vlastně složena? Zůstal sám
na svém nádraží a vítr tam v poli na stráži. Neví a nechce vědět, jak se mění svět. Na prsou dálku křtěný opál amulet, co ví. Proti proudu jít hodně znamená, když kůži nohou drásá cesta kamená. Proti proudu jít nemůže každý z nás, za hlasem zvonu srdce dál od hlavních tras zůstal sám v jiném století a ví už káně poletí. Někomu pálí oči brilliantů jas. On musí zajít řenkou do borový řas. Co ví? Proti proudu jít hodně znamená, když kůži nohou drásá cesta kamená. Proti proudu jít nemůže každý z nás, za hlasem zvonu srdce dál od hlavních tras. Cesta kamená, proti proudu jít nemůže každý z nás, za hlasem zvonu srdce dál od hlavních tras. Nejsem zpěvák, nebojte se, ale byl jsem nahoře na parkovišti na tom poli a je tam stříbrný Peugeot, který má docela otevřený okýnka. A poznávačka je... Jo. Ano, přesně. Tak dobře, no. Že malá technikálie, vše je vyřešeno. Já si myslím, že tady v tomto prostředí se nic nestratí, nikdo nikomu nesebere, protože tady je svět ještě v úplném pořádku. Zjistil jsem, že v té dnešní době se docela zapomíná na hrdiny z druhé světové války. Já jsem napsal písničku o dvou kamarádech. Jejíž příběh mě už od dětství fascinoval. Byli to dva kamarádi, byli to dva trampové, od nás z údolí řeky Oslavy. Jeden se jmenoval Josef Dřevíkovský a ten druhý Honza Hlaváč. Společně si postavili první chajdu na řece Oslavě, nedaleko Kavčí skály. Ta chajda tam dodnes stojí, tehdy se psal rok 1937.
a ta Chajda je de facto v nezměněné podobě pořád na stejném místě. A tito hoši se od roku 1939, co jsme byli jako republika zabraní Němci, tak se zapojili do odboje a v roce 1942 byli zatčeni gestapem, odsouzeni za údajnou vlastizradu a popraveni v roce 1943 na jaře v polské Bratislavě. Jejich příběh mě vždy zajímal, protože mě o něm vyprávěl můj táta, vyprávěl mě o nich můj děda a já jsem jejich příběh složil a vetkal do slov a nazval jsem tu píseň stejně jako jejich Chajdu Kavčicí. A těmto lidem je věnována, lidem, kteří padli za naši svobodu. Jsem Josef Dřevíkovský, rodák z Oslava, co rodinou byl k lásce, k vlasti vychován. Na můj temný osud každý zapomněl, když rozsudek mi četl a list se nezachvěl. A já jsem Honza Hlaváč z Nového světa. Můj život je jak louka, svízelý poseté. Nebyla mi přáno dozrát do chlapa, tak schořila má svíce v rukou gestapa. Přízrak třetí říše mění zlatobraz a do žalá tiše chodí k pomazání kněz. Jsme by ní zvala zrady, jak káže vyšší mrav, kilotinou sňatí tady v krysí díře Bratislav. Jsem jak živ neviděl, vždyť neudržím chlapa, co mám na příděl. Zamříží mé cely právě taj let. Má mě píšu ústy, možná naposled. Až nad Kavčicí půjdu v příštím životě, nebudou mé kosti zžírat souchotě. Možná budu lékař či slavný literát, co pírka dobrodiní může světu dát. Bratislav.
Josef Dřevíkovský, rodák z Oslava. Co rodinou byl k lásce, k vlasti vychován. A já jsem Honza Hlaváč z Nového světa. Náš život byl jak louka svízelý. Vážení přátelé, dámy a pánové, hraju tyto písně proto, protože tyhle písničky z žádného rádia nikdy neuslyšíte. Tyhle písničky mě nikdo, nikdy, jako autorovi v dnešní době hrát nebude. A těším se na to, až přijde jednou ta krásná doba a rozáří se slunce a tyhle písně opravdu budou znít. Já vám moc děkuji za vaši pozornost. Já jsem moc ve svém dětství rád četl knížky Jaroslava Foglera, také Otakara Batličky. Otakar Batlička byl pro mě jeden z našich jako dětských spisovatelů, jeden a možná s Foglerem opravdu tady ta svatá dvojice nádherných lidí, kteří nám dokázali ukázat, jak správně žít, jak si vážit kamarádství, přátelství, lásky a svobody. A Otakaru Batličkovi jsem složil novou píseň. Bude to taková veřejná premiéra dnes. Já jsem teda tuhle píseň už hrál naproti proudu v talk show Petra Hájka, ale tady ji zahraju poprvé živě. Jmenuje se ta píseň Batlička učil mě sítě plést. Takže v tuto chvíli malá veřejná celosvětová premiéra této skladby. Býval jsem honák v šedé prérii, ač máchal rety v kakao. V Carnegie Hall slyšel áry, pašoval kokain v Makau, objevil chrámy blůně pralesů, opustil tábor ztracený, na Downing Street mýval adresu, v knihách bezcenných, bez břehou mocí fantazie, nechal se k Eldorádu vést. Spatavě, Batlička učil mě sítě plést. Taky jsem hlídal v polích s bavlnou a ve snu vídal trojí tvář. Možná, že nevím pravdu úplnou, zda nebyl ota sedmi lhář. Však díky síle jeho vábení v mé krvi mužství probudil v samotě nepodlehnout trápení a poznat jiný světadíl. Bez břehou mocí fantazie nechal se k Eldorádu vést. Spatavě, Batlička učil mě sítě plést. Sítě
Takže díky moc. Já se s vámi rozloučím poslední písní, bude to trošku na takovou veselou notečku, protože jezdil jsem velice často a rád ke svojí babičce, která žila v zastávce u Brna. Zastávka u Brna se do roku 1920 jmenovala Segen Gottes, neboli Boží požehnání, potom se přejmenovala za první republiky na zastávku u Brna. A babička byla taková veselá kopa, pamatuju si na ty naše krásné diskuze, a babička měla hlavně ten specifický dialekt, kterým dodnes mluví jenom takový ti poslední zbývající pamětníci těch časů první republiky. A ta řeč je něco mezi brněnštinou a řekl bych hanáčtinou. Takže jsem tu písničku pro ní složil v takových první a druhá sloka. Jsou zpívané v nářečí tamním, referén zpívám spisovanou češtinou. A to je tak asi nějak vše. No a ještě vám řeknu teda krásnou vzpomínku, co mám na babičku. Když mi bylo 15 let, tak jsem babičce říkal, říkám, babi, já jsem zamilovaná. A ona mi odpověděla, Románko, doufám, že nemáš nějakou brněnskou ludro. Říkám, babi, ne, ona je z Mokré hory, to je taková slušná dívka. Mokrá hora, je to součást Brna, dřív to byla vesnička. A pak mě ještě dala další otázku, a kolik mají oken do ulice? Říkám, babi, no jenom dvě. A zase, Románko, pamatuj. Veselo v olece, hovno v trohlece. Tak to jen tak jako na zpestření, no a teď vám zahraju tuhle píseň, která vás možná potěší a lingvisty určitě přivede k šílenství. U bábičky na zástavce, když béval po a nakoupila zónke. Páče jsem v komůrce, nemusel zout a v kapličce pod lípou zvonila zvonke. Staré mecerot za rikšou šel na pochcanou dolinu a houkání blako každé slyšel, jak supěl přes habřinu. Kdo má to štěstí, kdo má tu čest mít svou bránu k dětství? Segen Gottes. Perglovka na hrbu táhla nůž a bábička řekla, hož jde stará můra. Vestřel mě Románko jednu růžu. Bude jich u šoglí taková fůra. Neplačte o mě, míň vehčujete, slyším zas dědouška. Poška až z Funoso dom budete, Segen Gottes.
děkuji za váš frenetický potlesk. Upozorní, jsem tady opravdu, protože mám tady stejnou duši, nehrají tady honorovaně, jenom okolo projíždím. A prosím vás, každému to řekněte, že jsem tady hrál. A že to ahoj, díky. Dobrovolně, Roman Horký, těšilo mě velmi. Děkuji všem, krásný den, bude to perfektní. Je tu krásně a teď se díky tomu dešti ukáže naše pevná víra. Kdo odjede, nestojí za nic. Jo? Já uvádím další panel a pozvala bych pana Stanislava Novotného se svými hosty, panelisty. A ti mají, zvolili zajímavý název, který nám většině jest asi jasný, a sice rusko-americká válka na Ukrajině. Stanislav Novotný!